Sestřická Maška přišla, aby vás srdečně pozdravila a poprosila vás milosti, abyste z vaší moci ohřadní povolení udělili ráčit. Za to vám Maškara může slíbit, že se bude slušně chovat, že pana a dívek nebude touze škádlit a pánu sousedům na majetek škodit činit. Jenom bude tancovat a muzicírovat, možná i drobné pití bude. Všem přejeme dobré pobavení, vždyť je to dobré znamení. Byli vážená uherská Maškaro, pokud dodržíte, co nyní zde na tomto místě slibujete, vaší žádosti vyhovím a masospust povolím. Pro tento den vám též různé druhy desátek odpouštím a veškerých drobných, jenž vyberete, ponechat jistý můžete. Pískejte, skákejte, hodně vysoko, aby letos bohatá úroda byla, ať Maškary hodně tančí a dovádějí, aby mnoho dětí se narodilo a všeho hodně bylo. Svá slova potvrzuju touto listinou, kterou se můžete prokázat na své pouti obci. Starosta obce Uherčice povoluje maškarní masopisný průvod v vesnici Uherčice dne 14. února 2015. Udělené právo nemá právo kdokoliv tento den odebrat. Ura! Ura! Kaka, medvěd, rexum, kadr, cinka, cinka, přes rybník. Skákal za ním rexum, kadr, cinka, cinka, komíník. Maškary se rexum, kadr, cinka, cinka, přidali. Na sopusta rexum, kadr, cinka, cinka, slavili. Na sopuste rexum, kadr, cinka, cinka, vyskoč, víš? Nebo za rok rexum, kadr, cinka, cinka, zleníš. Všichni vás zveme hola, hej! Na večerní masopustní rej! Hurá! Thank you.